A jeho velkou výhodou je to, že tudy se nasává znečištěná kapalina, která je přes 2 filtry v jednom kroku přepouštěna do téhle nádrže dolů. V té horní části je filtr, který je hrubý, 200 mikronů, 100 mikronů až 400 mikronů, který je uložen v koši. Tato horní část je nástavec, který se takto odpojí. Oddělá. A té spodní části je úplně stejný koš, ale už s jemným filtrem, který může být až 5 mikronů. Zachycuje drobné nečistoty. Tento koš zase slouží k jeho vyjmutí a tady vevnitř už je potom čistá emulze nebo čistý olej. Toto je ovládací část, kde máme jednotku, která spouští sání, jednotku, která spouští vypouštění. To znamená, může to fungovat průběžně. Tady jsou motory, které zajišťují sání, v tomto případě 3 kW na 240 V. Zde je čerpadlo, které zajišťuje vypouštění té čisté kapaliny ven. Co je důležité, tak je možnost to přepnout na automatický režim, kdy spouštíme přes klíč, který má obsluha, a zapínáme automatický režim. Pak to funguje bez obsluhy automaticky. Ten automatický provoz je zajištěn těmito 2 plováky. Horní plovák zajistí zastavení čerpání v momentě, kdy je nádoba plná. Spouští se vypouštění. V momentě, kdy je nádoba prázdná, zastavuje se vypouštění, spouští se sání. A takhle to cirkuluje dokola. To znamená, ten provoz je bez obsluhy plně automatický.